Dnes uvidíte. Bezdrátový přenos energie, to je neuvěřitelné. Páni! Jo, to bylo trošku děsivé. To je nová sféra fyziky a technologie, která doteď neexistovala. Kde jste to vzal? To bych si radši nechal pro sebe. To vypadá, jako kdyby se ho někdo snažil vymazat z historie. Tesla byl světově uznávaným vědcem. S tím, co tu prováděl, dělal trošku tajnosti. 3, 2, 1... Krátce předtím, než ve svém hotelovém pokoji v New Yorku zcela sám zemřel, tvrdil Nikola Tesla, že měl 80 kufrů naplněných svou celoživotní prací. Vše od detailních plánů bezdrátového šíření elektřiny až po zbraně tak mocné, že by mohly zničit celá města. Ale po jeho smrti se údajně našlo jenom pár teslových kufrů. Celá desetiletí si lidé lámali hlavu s tím, co se s dokumenty z Teslových chybějících kufrů stalo. Mohly v nich být nějaká tajemství? Tajemství, která by mohla navždy změnit svět? Prima uvádí Akta Tesla. Kolorédský experiment. Colorado Springs. Na soukromém ranči asi 600 kilometrů od Colorado Springs pokračují astrofyzik a letecký inženýr dr. Travis Taylor a investigativní novinář Jason Stapleton ve svém pátrání po zmizelých dokumentech legendárního vědce a vynálezce Nikoly Tesly. Jak to jde, pánové? Ahoj, chlapi. Přidají se k ním i Travisův dlouholetý přítel a asistent výzkumu Kyle Davis společně s odborníkem na elektrickou energii Justinem Haysem a také Drew Eby ze společnosti Applied Tesla Technology. Teslovy cívky máte připravené? To máme. Chtěl bych zopakovat pokusy, které Nikola Tesla prováděl, když byl zde v Colorado Springs. Travis přijel do Coloréda do míst, kde Tesla v roce 1899 své pokusy původně prováděl, aby pomohl dokázat, že Teslova převratná myšlenka, že elektrická energie, pokud je dostatečně znásobena, se dá přenášet bezdrátově, a to nejen vzduchem, ale také za využití vodivých elementů, které se běžně vyskytují v půdě. O den dříve. Jsme připraveni. Travis a Jason úspěšně zopakovali Teslu v pokus, kterým dokázali, že mohou bezdrátově napájet model člunu za použití páru teslových cívek umístěných na břehu. Už to jede, jo! Jo, kámo! Vypráví se, že zapichoval do země žárovky a ony se rozsvěcely díky bezdrátové energii. A já bych to chtěl zopakovat. Tak bezva. Pokud se Travisovi podaří dokázat, že Teslova představa o světě bez drátů byla reálná, podaří se mu zdiskreditovat ty, kteří jeho teorie označovali za bláznivé, přemrštěné a nebo dokonce šílené. Možná dokonce odhalí i důvod, proč mu mohlo být v roce 1943 po jeho smrti z hotelového pokoje ukradeno 20 kufrů s dokumenty. Čím více se zabývám Teslovou prací a jeho experimenty, tím víc jsem přesvědčený o tom, že měl skutečně pravdu. A z nějakého zvláštního důvodu se pokusy v těchto oblastech výzkumu v naší moderní společnosti nezabýváme. A já nechápu proč. Tak se do toho pustíte a já zatím zajedu zjistit, co se stalo s vybavením v Teslově laboratoři. To by bylo fajn. Tak jo, vrátím se, až budete připraveni a trošku si zacvakáme. Fajn, uvidíme se později. Jo, zavoláme se. Tak se dáme do práce. Investigativní novinář Jason Stapleton sice pracuje s Travisem pouze krátce, ale už teď je stejně jako on přesvědčen o tom, že byl Tesla terčem vládní kamufláže, která měla za cíl před veřejností utajit vynálezcovi úžasné objevy. Jason se vrátil do Colorado Springs, aby šel ve vynálezcových stopách a pokusil se najít indicie, které by je mohly dovést k Teslovým chybějícím dokumentům. Tesla prakticky vynalezl moderní svět. To, že o něm víme tak málo, je směšné. Víme toho o své minulosti a své budoucnosti méně, protože je pro nás Tesla tajemstvím. Před dvěma týdny Jason, Travis a jejich kamarád, známý Teslův životopisec Mark Cipher,
Započali své pátrání po zmizelých Teslových dokumentech návštěvou muzea Nikoly Tesly v srbském Bělehradě. Tak jsme tady, páni. Zdraví, Marku. Branimíre. Rád vás vidím. Já vás taky. Ačkoliv se jim dostalo od ředitele muzea Branimíra Jovanoviče vřelého přivítání, byli ohromeni nevolí, se kterou reagoval na všechny jejich otázky týkající se počtu kufrů, které byly po Teslově smrti přivezeny z jeho hotelového pokoje. My jsme se z textů o Teslovi dočetli, že kufrů bylo 80. A kde? V dokumentech FBI se píše o 80 kufrech a vy jich tu máte 60. A kde jste to četl? Vy jste snad historik? Ne, to nejsem. Byl to tento znepokojivý zážitek společně s informacemi, které získali z nedávno uvolněných spisů FBI, které Marka, Trevise a Jasona utvrdili v tom, že narazili na tajemství, které je daleko větší, než si mysleli. Toto je Trumpova zpráva. Je podepsána Johnem G. Trumpem. A tomu neuvěříte, je to strýc prezidenta Trumpa. Tady něco nehraje. Nevidím jediný důvod, aby člověk tak obrovského významu byl prostě vymazán z dějin. A to, co na něj máme, to, co o něm víme, je prostě někde zamčeno a nikdo nám to neukáže. Já chci vědět, co se tady děje, co je v těch dokumentech a kde jsou ty dokumenty, o kterých nevíme. A chci vědět, jestli ty experimenty byly podložené, nebo to bylo jen šarlatánství. Souhlasíte s tím, že jsme asi na něco kápli a že stojí za to jet do Koloréda, že stojí za to snažit se vypátrat, co o Teslově životě ještě nevíme a snažit se to dát dohromady? Já o tom vůbec nepochybuji. Kdybychom to vzali za správný konec, tak bychom mohli taky změnit svět. To jsou žárovky, které jste vybrali? Co je to za typ? Máme tu starší typ žárovek, jaký se používal v době, kdy žil Tesla. Jasně. A pak tu taky máme nový typ LED žárovek, se kterými by mohly být dosaženy lepší výsledky, kdyby měl Tesla moderní technologie. Ty nové typy nepotřebují až tolik energie, že? Ano, přesně tak. Tak začneme. Nejlepší bude nejdřív použít ty žárovky, které by býval použil Tesla. A pak až ty moderní žárovky. Tak jo. Vynález z roku 1891, který Tesla definoval jako zvětšovací vysílač a který známe jako Teslovu cívku, lze nejlépe popsat jako zesilovač elektromagnetických nebo energetických vln, který je schopen generovat vysoké napětí při vysokých frekvencích střídavého proudu. Teslova cívka se dá využívat na vše od umělého osvětlení až po rentgenové záření a dokonce i k bezdrátovému šíření elektřiny nebo rádiových vln. Přestože Teslovy cívky, které dnes Trevis a jeho tým použijí, generují mnohem nižší napětí než ty, které v podobném experimentu použil Tesla v roce 1899, doufají, že se starý typ žárovek rozsvítí. Použijeme tyto velké hřebíky. Zapíchneme je do země a na ně připevníme žárovky. Protože Teslova cívka šíří elektřinu do svého okolí vzduchem a zemí, připevní Trevis ke spodní části žárovky tyto veliké hřebíky. To by mělo žárovce umožnit napojit se na energii, která proudí hlínou a rozsvítit se, neboť vznikne uzavřený okruh. Většina vědců, které znám, vnímá Teslu trochu jako šílence. Myslí si, že to, co tvrdil, nemá se skutečnou vědou nic moc společného. Ale já k tomu budu přistupovat s otevřenou myslí. Budu se řídit vědeckými metodami a ve výsledku nás zajímají fakta. Začněte připravovat Teslovu cívku, zahájíme pokus. Dobře, tak bezva. Tyhle dráty musíme připojit k žárovce. Rozumím. Zatímco se uznávaný astrofyzik dr. Trevis Taylor chystá provést jeden z nejpozoruhodnějších Teslových pokusů, vydal se investigativní novinář Jason Stapleton do muzea průkopníků v Colorado Springs. Doufá, že se dozví nějaké důležité informace, které by mu poskytly mnohem větší znalosti o tom, co Tesla v této oblasti před více než 100 lety dělal. Informace, které by Jasonovi mohly pomoci vypátrat okolo 20 chybějících kufrů plných tajných spisů, které byly zcizeny z Teslova pokoje krátce po jeho smrti v roce 1943.
Zdravím, vy jste Lia? Ano, jsem. Jsem Jason, Jason Statham, těší mě. Mě taky, chtěl byste do archivu? To bych moc rád. Lia Davis Witherow je kurátorka historie a archivářka v Muzeu průkopníků. Páni. Mají v něm veliký archiv a spoustu záznamů týkajících se bohaté historie této oblasti a jejich obyvatel. Máme tu malou, ale zajímavou sbírku materiálu o Teslovi. Kdy přijel jsem do Colorado Springs? Do Denveru přijel v květnu 1899 a ještě týžden odjel do Colorado Springs. Tou dobou byl už slavný, takže se hned setkal s novináři, kteří s ním celou cestu až k hotelu vedli rozhovor. Ptali se ho, co děláte v Colorado Springs, a on řekl, chci z vrcholu Pikes Peak poslat vzkaz až do Paříže. Tesla do Colorado Springs původně přišel odhodlán dokázat, že zvládne přes Atlantik bezdrátově vyslat radiový signál. Ale zdálo se, že tohoto komunikačního milníku dosáhne jako první jeho přítel, vynálezce Giuliano Marconi, a to za použití Teslových schémat. Tesla začal být zahořklý, paranoidní a značně mrzutý. Pak se zaměřil na něco jiného. Tvrdil, že získá neomezené množství energie tím, že se naučí využívat, násobit a distribuovat elektrickou energii, která se nachází v Zemi. Doufal, že se mu podaří napojit se na takzvané stacionární vlnění, na elektřinu, která se vytváří díky vibracím planety Země. Jasně. Tesla zjistil, že díky blízkosti skalistých hor je půda ve státě Colorado bohatá na křemen, což je látka, o které předpokládal, že bude vysoce efektivním vodičem. Teslova teorie byla, že pokud budou cívky dostatečně veliké, aby dokázali posílat elektřinu skrz půdu a na velikou vzdálenost, pak by se mohla vytvořit síť stanic, které by prakticky zdarma a bezdrátově distribuovaly elektrickou energii, a to nejen v celé Zemi, ale po celém světě. Byl dosti skoupý na slovo a z toho jeho tajnůstkaření tu byli lidé dost frustrovaní. Přijel sem vyhlášený vynálezce a oni očekávali, že tu bude hned během týdne či měsíce dělat veliké objevy a bude to ohlašovat veřejnosti. A toto budou asi fotky z jeho laboratoře. Ano. Jak je veliká? Má asi 15 až 18 metrů, vysoká je asi 5,5 metru. Nachází se východně od středu Colorado Springs, v části zvané Nob Hill. Na úpatí skalistých hor byla Teslova experimentální laboratoř středem zájmu. Zaplavení penězi od investorů ohromenými Teslovými nápady, začal vynálezce se svým týmem stavbu v květnu roku 1899. Ve středu dřevěné budovy se tyčila největší Teslova cívka na světě, v průměru široká přes 15 metrů a schopná generovat okolo 12 milionů voltů. Ale mohl skutečně Tesla dostát svým slibům? Dokáže se svou cívkou skutečně změnit svět? On o věrohodnosti svého bádání nepochyboval. Místní historikové tvrdili, že Tesla rozsvítil 200 lamp na vzdálenost 40 kilometrů bezdrátově. Páni, tohle je zajímavé. Mohu se procházet po písku, který je dobrý izolátor, jsem desítky metrů od vysokofrekvenčního oscilátoru a od bot mi létají jiskry. Až sem svítily všechny žárovky díky bezdrátové energii. To mi připadá zajímavé, protože kdyby to byla pravda a on byl schopen vést elektřinu i pískem, tak to dokazuje, že alespoň část toho, co dělal, skutečně mělo váhu. Je tu zajímavý článek ze srpna 1917, kde v časopise Electrical Experimenter sám Tesla popisuje, jak se jeden experiment nepovedl. Jednoho večera, když pracoval v laboratoři, odpálil dynamo v jedné elektrárně, která byla asi 10 kilometrů daleko. Páni. Zatímco Jason Stapleton pokračuje v pátrání po materiálech, které se vztahují k Teslovým rokům v Colorado Springs, ve Washingtonu DC se Mark Cipher chystá na setkání s člověkem, který tvrdí, že se s ním chce podělit o důležitou informaci. Mám tu spisy ze složek FBI. Tak na to si musím vzít brýle.
Kevin Leonard je prezidentem skupiny Leonard, což je špičková výzkumná firma, která má přístup k vládním dokumentům týkajícím se Nikoly Tesly. To si budu muset projít. Jo, ale ještě více vám bude líbit tohle. V příloze naleznete mé plány bezdrátové elektřiny, které jsem sestrojil na základě nápadů několika techniků. To je úplně jasný Tesla. To by se vám mohlo hodit. Bezdrátový přenos elektřiny. Zrovna teď na tom v Kolorédu pracují mý lidé. A co v tom Kolorédu dělají? Snaží se napodobit Teslu v bezdrátový přenos elektřiny. Přesně to, o čem tu píše. Budou do země zapichovat žárovky a Travis Taylor se bude snažit ten pokus napodobit. Musím říct Travisovi, aby se na to podíval. Jsou tady výpočty, které jsem nikdy předtím neviděl. Průměr vnějšího vodivého kruhu modelu, to mluví o zemi, mluví o vnějším prstenci země. Máte nákresy? Během pozorování bouřky z blesky v Colorado Springs popsal Tesla existenci jakéhosi neviditelného štítu či skořápky, která pokrývá celou zemi. Později pojmenovanou jako jonosféru. Teoretizoval o tom, že oblast mezi touto takzvanou skořápkou a povrchem Země je místo, kde se elektrická energie generuje a uvolňuje. Pokud by jeho cívky mohly vysílat v harmonii s tím, co pojmenoval jako rezonanční frekvence Země, mohl by Tesla vytvořit globální elektrickou síť, která by mohla zdarma vysílat elektřinu po celé planetě. Dalo se čekat, že Kevin Leonard přijde jako vždy s něčím naprosto úžasným, ale tentokrát se trefil. Bezdrátové šíření elektřiny, jak pohánět letadla a auta, kde jste to vzal? To vám bohužel nemůžu říct. Tak toho zkuste přinést víc, protože to je něco neuvěřitelného. Musím to ukázat Travisovi, můžete toho zkusit sehnat víc? Jasně, uvidím, co se dá dělat. Dobře. Pokud mi Leonard bude nosit takovéto informace, ale neodhalí zdroj, tak to asi nepřežiju. Děkuji. Bylo mi potěšení. Uvidíme se příště. Dobrá. Tak jo, jdeme si najít místo, kam zapíchneme hřebíky a připojíme žárovky. Zatímco se astrofyzik Travis Taylor připravuje na rekonstrukci jednoho z nejpozoruhodnějších Teslových experimentů, investigativní novinář James Stapleton se snaží vypátrat, jestli v Colorado Springs ještě nezůstalo něco z vybavení Teslovy laboratoře. Mohla byste mi říci, co se stalo se všemi těmi věcmi? Co se s ním stalo, když z Colorado Springs odjel? Když Tesla v lednu 1900 odjížděl, tak všem řekl, že se brzy vrátí. Ale už se nikdy nevrátil a majitel laboratoře se s ním i soudil, protože mu nezaplatil. Soudilo se s ním i město Colorado Springs, protože nezaplatil účty. Takže v roce 1905 a 1906 proběhla dražba a byla prodána jak laboratoř, tak její vybavení. Vedly se o takových věcech v té době nějaké záznamy? Díky tomu, že tu aukci řídil úřad šerifa, měly by o tom být záznamy. Ale když se je v minulosti někdo snažil najít, tak se to bohužel nepovedlo. Během našeho pátrání se s tímto setkáváme pořád dokola. Je to, jako kdyby se ho někdo pokoušel vymazat z historie. Je to, jako kdyby cokoliv, co se ho týká a má nějakou hodnotu, zmizelo z povrchu země. Samozřejmě je to frustrující, ale co je důležitější, nabízí se tím otázky jako, co bylo tak důležité, že to nestačilo jen utajit, že se snažili to úplně vymazat. Toto jsou naše místní noviny. The Gazette a v čísle z 10. března 1906 je zde článek. Teslova zařízení v šerifské aukci. Píše se tam, že Teslův majetek se stává z 27 krabic věcí a desítky cívek měděného drátu. Takže kde je těch 27 krabic? No, na to jsou různé teorie. Pravda je taková, že vlastně nevíme. V článku se píše o 27 Teslových krabicích věcí a ty zmizely, stejně jako zmizely ty kufry. Nikdy se nedozvíme, na čem Tesla opravdu pracoval a rozsah jeho bádání, pokud ty věci nenajdeme.
Možná pro vás něco mám. Podívejte se na tu fotku. Vidíte tu měděnou kouli na střeše laboratoře? Ano. Jedna místní rodina tvrdí, že tu měděnou kouli získala. Takže mají tohle? Alespoň to tvrdí. Veliká kovová koule, umístěná téměř 6 metrů nad laboratoří, budila v místních, kteří toužili vědět, co se děje v laboratoři tajemného vědce, zvědavost. Pokrytá silně vodivou mědí, umožňovala tato koule rovnoměrné šíření elektrického proudu kterýmkoliv směrem. Vodivost se dala zvyšovat nebo snižovat, aby mohl Tesla energii směřovat podle potřeby. Ale Teslovi příznivci tvrdí, že má měděná koule daleko větší význam. V roce 1899 vědec oznámil, že má koule také schopnost zprostředkovávat komunikaci. A to nejen v rámci naší planety, ale také za jejími hranicemi. Bylo to právě toto odvážné prohlášení, které způsobilo, že mnozí z řad vědců Teslu a jeho objevy zavrhli jako produkt choré mysli. Mohl bych si s nimi jít promluvit? Můžu vám jejich kontaktní informace poslat mailem. Výborně, to je skvělé. Mockrát vám děkuji. Jsem nadšený z vidiny toho, že bychom se dostali k části vybavení, které Tesla v Colorado Springs používal. Mohlo by to být to, co nám otevře dveře k objasnění toho, co se tady dělo. Děkuji, že jste si na mě udělala čas. Těšilo mě. Díky, mějte se. Takže Justine, Drew, odkud to bude házet oblouky? No, obloukový rádius to má asi 5 metrů, takže musíme být dostatečně daleko. Na ranči jsou zatím Travis a jeho tým společnosti Applied Tesla Technology skoro hotoví s přípravami. Pokud uspějí, podaří se jim napodobit nejpřevratnější z Teslových experimentů. Bezdrátové vedení elektrického proudu, nejdříve vzduchem a nyní půdou. Toto je starý typ žárovky, který není tak výkonný. Jak blízko bude muset být, aby se nám rozsvítila? No, čím blíž, tím líp. Čím jste k ní blíž, tím více proudu, takže... Tak dobře, co kdybychom to zkusili tady? To bude dobrý. Tak fajn. Kyle, můžeš prosím tě zatlouci ty hřebíky asi tak 15 cm od sebe? Jasně. To je perfektní, bezva. Výborně. Tak jo. Takhle to sem postavíme. A nahodíme Teslovu cívku a podíváme se, co to udělá, jo? Jsem pro. Takže jdeme do bezpečné vzdálenosti a rozsvítíme to. Teslova cívka, kterou dnes Travis a jeho přátelé používají, je skoro 3 metry vysoká a jakmile bude pod proudem, bude vytvářet výboj o síle přes 250 tisíc voltů. Každý, kdo bude stát v okruhu 5 metrů, riskuje vážné zranění nebo něco horšího. Tak to rozjedeme, chlapi. Nakopněte to. Jdeme na to. Uvidíme, co to udělá. Justine, zapni jistič. Jistič zapnut. Udržujte si všichni odstup. Jsme pod vysokým napětím, pánové. Jdeme na to. Cívka také pod proudem. Jdeme na to. Cívka za 3, 2, 1. Zapnuto. Tak co, svítí už žárovka? Mně se teda nezdá, že by svítila. Těžko říct. Za chvíli bychom měli vidět nějaké oblouky. Jo, nic jsem neviděl. Těžko říct, ta žárovka se leskne, tak to není vidět. Zkusíme zvýšit frekvenci, jestli tam nedostaneme víc proudu. Dobrý nápad. Tak jo, jsme na 200 hercích. Dobře. Tak jo, asi to vypneme. Teď už by to mělo svítit. Dobře, vypneme cívku. Tak jo, odpojeno. Je to bezpečný. Dobře, kluci. Musíme se asi zamyslet nad tím, jak jsme žárovku do země umístili. A od toho se odpíchneme. Ve své snaze vypátrat velikou kovovou kouli, která byla umístěna nad Teslovou laboratoří, si Jason Stapleton domluvil schůzku s Angel Halbrookovou a jejím synem, místními obyvateli, kteří ji prý vlastní. Pokud se ukáže, že je tato měděná koule původní, mohla by poskytnout vodítko k tomu, jak ji Tesla používal na vysílání a příjem elektřiny a rádiových vln. Mohla by také Jasonovi dodat novou kuráž při pátrání po dalších věcech z vybavení vědcovy laboratoře a díky nim zjistit, kam zmizely Teslovy dokumenty.
Kde jste ji našli? Jak jste se k ní dostali? Můj manžel pracoval pro jednu starší dámu, která si chtěla otevřít vetešnictví. Prý ji měla asi 30 let ve stodole, tak ji můj manžel koupil, protože si myslel, že má něco společného s Teslou. Mohla být jeho, ano. Ano. V Teslově laboratoři bylo 5 malých teslových cívek, z nichž některé měly na sobě kovové kuličky, pečlivě rozmístěné kolem horní cívky. Tesla v laboratoři často vytvářel obrovské elektrické bouře a veliké oblouky, které vypadaly jako blesky, a tyto kovové kuličky měly za úkol přijímat a vysílat elektrický proud, který vyzařoval z veliké cívky uprostřed místnosti. Přestože se za více vodivé považuje stříbro, Tesla nechal tyto kuličky vyrobit z mědi, která je levnější a méně korozivní. Největší kovový vysílač s největším dosahem měl obvod přes 2 metry a tyčil se vysoko nad laboratoří na konci teleskopické kovové tyče. Doufám, že je to to, co hledáme. Můžeme se na to podívat? Ano, jistě. Ano, jistě. Tak jo, jdeme na to. Víme, že když proběhla aukce, během které se po jeho odjezdu prodali všechny věci, neexistuje o tom žádný záznam. Spoustu těch věcí tady mohou mít lidé v garážích nebo ve sklepech. Tohle mohla být tedy jedna z věcí, která se v té aukci prodala. Páni. Pomozte mi, prosím. Chtěl bych je přeměřit. Tak, jestli byste mohl chytit ten konec tady. Takže to máme necelý metr. Tady 1,40 m. Takže obvod zhruba 1,5 m. Dobře. Nevíte, jestli byla čištěná? Nemohu mluvit za někoho, kdo ji možná vlastnil před námi, ale my osobně jsme ji nikdy nečistili. Nečistili? Dobře. A jak dlouho ji máte? My ji máme asi tak 2 roky. 2 roky. Takže je možné, že čištěná byla. Dobře. Takže musím říct, že z toho, co vím, si nejsem úplně jistý, co je tohle zač. Nemohu vám potvrdit, že pochází z Teslovy laboratoře. A to z několika důvodů. Za prvé je to kvůli rozměrům, protože z toho, co víme o té kouli z vrcholu laboratoře, tak tahle není dost veliká. Musela by být asi o třetinu větší než tahle. Dobře. Druhý důvod je to, že pokud jste to nečistili, tak to není zoxidované. O mědi je známé to, že časem zoxiduje. A tohle vypadá až moc čistě na to, že to má být přes 100 let staré. Ano. A tohle je vážně dost lajdácky svařené. Tesla by si dal pozor na to, aby to bylo pořádně svařené právě kvůli tomu, k čemu to používal. Sloužilo to k tomu, aby to vedlo elektřinu. Ale už samotná velikost vylučuje možnost, že by to byla ta, která byla nad jeho laboratoří. Netuším, odkud se ta věc vzala, ale víme, že takových věcí měl Tesla ve své laboratoři spoustu. Takže i když to není ta, která byla nad jeho laboratoří, i tak by to mohla být součást jeho vybavení. Bylo moc zajímavé si s vámi promluvit a moc si vážím toho, že jste si na mě udělali čas a umožnili mi se na to podívat. Tak jo, děkujeme vám. Děkuji vám, Angel. Moc krát vám děkuju. Zklamaný, že tato měděná koule nebyla ta, která byla nad Teslovou laboratoří v Colorado Springs, se Jason vrací na ranč, aby pomohl Travisovi s jeho experimentem. Pokud se Travisovi podaří prokázat, že Teslovo tvrzení, že dokáže rozsvítit žárovku pouze za použití půdy a cívky, je pravdivé, pak prokáže nejen to, že Teslova tvrzení týkající se elektrické energie byly pravdivé, ale i to, že byly naprosto nadčasové. Ahoj. Ahoj, tak vy tady hodláte být celou noc? Myslím, že asi jo, a přišel si akorát včas. Fakt? Tak jo. S čím chcete pomoct? Po předchozím pokusu... My tři vezmeme tu žárovku. Se Travis a jeho tým shodli, že Teslova cívka, kterou si vzali k jezeru, přestože je výkonná, nedokáže vytvořit dostatek napětí, aby se starý typ žárovky rozsvítil. Proto se rozhodli použít novější typ, energeticky úspornější LED žárovky.
Tak jo, vezměte tu žárovku, já mám hřebíky. Podíváme se nám. Jo, na řadí. Nejdřív bych se chtěl přesvědčit, jak moc důležitý je vzduch. Co kdybych tu žárovku jenom držel v ruce? Zapnuli bychom cívku a vysílali do ní proud. Takže to fakt budeme jen tak držet v ruce? To je tak bezpečný, že bys to klidně mohl držet v puse, v pohodě. Jsem z toho trošku nervózní. Tak jestli jsi z toho nervózní, budu to držet já. Tak jo, tu krabici dej třeba sem, Kyle. Ty si stoupni sem, ještě trošku. Tak jo. Tak jo, můžeme to nahodit, kluci. Zapojuji systém. Připraveno, už to jede. Páni! Je to trošku děsivý. Za použití Teslovy cívky a ničeho jiného než vodivé schopnosti vzduchu a půdy se astrofyzikovi doktoru Travisovi Taylorovi spolu s investigativním novinářem Jasonem Stapletonem, asistentem výzkumu Kylem Davisem a členy společnosti Applied Tesla Technology podařilo úspěšně napodobit jeden z nejdůležitějších Teslových experimentů. Zároveň také dokázali, že síla proudu, který cívka generuje, má vliv na vzdálenost, na kterou může být žárovka rozsvícena, nebo sílu žárovky, kterou dokáže rozsvítit. Hele, když se dotknu té tyče. Takže když jsme použili novější typ žárovek, tak se rozsvítili, ale jen když jsme se dotýkali země. Víme, že Tesla zapojoval uzemňovací tyče k zemi. Ta byla součástí jeho okruhu. Ale proč to zrovna takhle funguje? Protože se dotýkáme i země. Z toho vidíme, že na to má půda nějaký vliv. Tak jo, teď to pust. Nestojím na zemi. Nic. Teď chytni ten drát. Ty se dotýkáš země. Vidíš, jde to skrz mě, skrz tebe, do země a pak zpátky do cívky. To je paráda. Takže bez země to nefunguje. Justine, nemáte někdo delší kovové tyče? Jo, nějakou tyč mám. Mohl jsem stát na izolační bedně, ale pak jsem se musel dotýkat někoho, kdo byl v kontaktu se zemí. Země na to měla evidentně nějaký vliv a já jsem potřeboval zjistit, jaký vliv to přesně byl. Tak jo, nahoďme zase cívku. Tak jo, zapínám. Připravte se. Je zapnutá. Počkej chvilku, Kyle, vydrž. Chyť ten drát, dobrý. To funguje. A teď to pust. To fungovat nebude. Dotkni se toho. A teď si stoupni na kraj té bedny, ale přidržuj se té měděné tyče. Dobrý? Tak a teď ho pust, Jasone. Tak a můžeš tu tyč zvednout. Aha, vidíte? Teď dej tu tyč zase na zem. Jo, to je ono. Takže vidíme, že země má zásadní vliv na tok energie. Takže když tu tyč zvedneš, přichází energie vzduchem v elektromagnetických vlnách. A když ji dáš na zem, spojení se zemí to ovlivní. Uzavře se okruh, že jo? Jo, uzavře se celý elektrický okruh. Tak jo, myslím, že to je skvělý. A napadlo mě ještě něco, co bych chtěl zkusit. Vrchol by byl, kdyby se nám podařilo zopakovat Teslův experiment, o kterém se vypráví, že šel na louku, zapíchnul do země žárovky a oni se rozsvítili. Vezmeme-li v potaz skutečnost, že cívky, které v roce 1899 Tesla používal, byly údajně schopné generovat až 12 milionů voltů, není divu, že se mohl chlubit tím, že se mu podařilo bezdrátově rozsvítit okolo 200 žárovek na dálku 42 kilometrů. Místní obyvatelé si někdy stěžovali, že jim doma blikaly žárovky a když slavný vědec prováděl své experimenty, koně dostávali elektrické šoky kvůli podkovám. Ale jiné důkazy než pár starých fotek a skic neexistují. Proč je tak málo důkazů, které by Teslovy úžasné poznatky z Coloréda potvrdily? Je možné, že by byly schválně utajovány nebo dokonce ukradeny společně s dalšími důležitými informacemi z Teslových spisů? Země je důležitá. Pokud se jí nedotýkáme, tak žárovka nesvítí. To znamená, že Tesla na něco přišel. Ale všichni známe ty historky o tom, jak zapíchnul žárovku do země, odešel a ona svítila. Takže Jasone, mohl bys do země zapíchnout klín třeba někam tamhle? A Kyle, ty to zkus udělat tak, abychom od toho mohli odejít a nespadlo to. Tak jo, to bude asi dobrý. V pohodě. Tak jo, schválně. Asi sem. Takhle.
Dej tam ten červený. Dobrý. Půjdeme kus dál do bezpečné vzdálenosti a zkusíme je rozsvítit. Jste všichni dost daleko? Tak jo, kluci, zapojte to. Tak jo, zapojuji celý systém. Připraveni za 3, 2, 1. To je paráda. Jo, paráda. To byl úlet, vidět ty žárovky se rozsvítit. Vidět, že to funguje. Být si vědom toho, že tím dokazujeme poznatky, které byly zatraceny a zapomenuty. To byla síla. Funguje to, viděli jste to? Jasně. To je úžasný. Takže z toho vidíme, že ta historka, jak Tesla zapíchnul žárovku do země a pak od ní odešel a ona pořád svítila, je pravda. Zrovna jsme to udělali tady. Takže všichni ti, co říkali, že to je nesmysl a že byl blázen, že to byla hloupost, prostě to fungovalo. Takže víme, že v tomhle měl pravdu. Takovéto věci jsem vždycky chtěl dělat ve škole při pokusech. Jo, tak by to mělo být. Přesně. To je paráda. Pořád nemůžu uvěřit, že se to povedlo. Einstein prohlásil, že Tesla je nejchytřejším člověkem na světě. A my jsme dnes zopakovali jeden jeho pokus, který lidé celé roky schazovali. A teď, když víme, že to funguje, musím čím dál víc myslet na to, co všechno je v těch zmizelých kufrech. Kolik vynálezů a nápadů tam mohlo být, co by stálo za to vidět, protože by nám mohli otevřít zcela nové horizonty. Tak jo, zbalíme to tady a pojedeme. Skvělá práce, hoši, bylo to úžasný. Taky díky všem. Ahoj, hoši. Ahoj, Marku. Dobré ráno, Marku. Jak se máš? Dobře, a vy? Pracovali jsme do noci, ale byl to úspěch. Stálo to za to. Konečně jsme přišli na to, jak to funguje. Zjistili jsme, že když se nedotýkáme země, tak se žárovka nerozsvítí. Takže byste řekli, že když někdo tvrdí, že půda je špatný vodič, je na omyl? Půda je nezbytný komponent. Jo, je nezbytná. Musím vám předat nějaké podklady k Teslovým pokusům. Mám je od jednoho známého, Kevina Leonarda, a musím říct, že se překonal. Ano, už ty dokumenty vidím. To je fakt paráda. Na jedné poznámce se tam píše, že byli 1200 kilometrů daleko od sebe. To je čtvrt vlnové délky. A zajímavé je taky to, jak píše, ve váku horní části atmosféry se vytváří vnější kondenzační krusta. Ještě než přišli s termínem ionosféra, už se Tesla ionosférou zabýval. Jo, to máš pravdu. Takže se nám nabízí naprosto nový pohled na Zemi. Země jako taková je protknuta různými typy elektrické energie, které jí proudí, a Tesla si toho byl vědom. Přesně. A proto bych s vámi rád jel do Wardenclyffu, protože Wardenclyff byl pro Teslu další etapou. Vyzbrojen výsledky svých experimentů v Kolorédu si Nikola Tesla vyhlédnul budovu pro ještě větší verzi své cívky. Tahle by ovšem nejenom zvládla rozsvítit 200 žárovek na vzdálenost 42 kilometrů. Tahle by mohla bezdrátově rozsvítit celá města, a to z výhodného postavení nejnovější a špičkové elektrické vysílací stanice v Shorehamu na Long Islandu. Wardenclyffská věž. Jak dlouho bude trvat, než nám tam zajistíš přístup? Pracuju na tom. Doufám, že to bude koncem příštího týdne. Pokud to bude trvat zhruba týden, tak se možná pokusím udělat nějaké další experimenty se šířením elektřiny. To by bylo fantastické. Tak jo, Marku, zavoláme si později. Nikola Tesla měl vidinu světa bez drátů. Světa dálkově řízených aut, lodí a vlaků. Světa, kde bude vše poháněno samotnou přírodou. Ale cítil se někdo nebo nějaká skupina lidí touto vizí ohrožen? A pokud ano, snažili se mu v tom zabránit? A snažili se poté, aby se jeho práce nikdy nedostala na veřejnost? Možná, že jsou odpovědi skryty v chybějících Teslových dokumentech. V příštím díle uvidíte.
Tady měl vše, na čem pracoval. Někteří lidé si myslí, že to bylo v tunelech. No, ty bláho. Měl svůj vlastní zdroj. To byla výhoda. Chtěli bychom se dostat do jeho laboratoře. No, páni. Tesla ve Wardenclyffu postavil téměř 60 metrů vysokou věž a my o ní téměř nic nevíme. Začneme georadarem. Tohle je svatý grál.